Dobré, budem s pistrekama sa nekomeň sa na tomu YouTube rozprávať úplne, ale dosláme úplne pytel. Môžete už začiť repovať? Kámo, tak co je vám? Vyvolaj mu, ty to ani nejde! Ježiši Mario, to je zase na hovno! Ježiši! No, to je prdeli zase, do prdele! Pojď, bracho. Yes, girl. Já, pane bože, jsem tak plný energie, jo, mě říkám to energii. Jako nemyslím, že říkám jako takhle, ale takhle jako jo. Každopádně, dnešním dnem jsem se rozhodl najít to, na co mi všichni tady lákáte už tak dlouho, a to je reakce na nějakou písničku, která je úplně největší sračka na světě. Pane bože, s distrekama se, jako by se na tomhle YouTube rozprl úplně, ale dosláhle, úplně pytel, jsem pytel tam. No nevím, ten pytel, který jako víte co a jak. No, a jmenuje se to distrek, umři chlapečku, level tak. Není čas, co se čas, dámy a pánové, ale každopádně mám tady pro vás jedno důležité info. Dávám si teď rychlou reklamu, protože to chci dát na začátek, protože je to už dneska. Měl jsem to vydat včera, ale bohužel prostě dneska. Takže teď udělejte, co máte, platí to pro 18 leté, říkal jsem vám, že vám to říkám na rovinu, je to komerční přesávka, teď! Všichni víte, že teď dělám pokrovou kampaň a dneska máte možnost si se mnou zahrát, a to i 21. a 22. listopadu. A je takový tréninkový turnaj, každopádně vám musí být 18 let, a to už jenom připomínám jako z vašeho vlastního zájmu. Takže jdeme k věci. Jak si se mnou můžete zahrát, je naprosto jednoduché. Vytvoříte si účet na PokerStars.cz, stáhnete si z webové stránky PokerStars.cz klienta a budete postupovat podle pokynů na obrazovce. Napíšete svoje jméno, platební kartu, kde máte cash a bankovní účet, z chvilku se to schvaluje, a pak vložíte své peníze a jste ve hře. Abyste se mnou mohli hrát, dáte záložku turnaje, raději vypněte všechny filtrose a napíšete do vyhledávače Vláďa, a to vám najde moje tréninkové turnaje a do něho se zaregistrujete. Vstupné 1 dolar, není to tak moc, ale každý se může zúčastnit. Těším se na vás a doufám, že to rozjedem! Hej, čas, raz, čas, beraz, to rígas, oh mě! Takže ježi, já jsem dneska najetý, pane bože, jako hogy. Haha, hogy je nikdo nezajímá už. Takže jdeme na to! Ježiši! To je ten beat, jako znám. Tyhle jsou ti malí kluci, nepry! Ej, bracho, pojďme na tři, jaký distrek! Co se děje na našem YouTube, ty čunťo? Ve, ty si, ty vole, vylez tý školky, ty vole! Můžete už začít rapovat? Kámo, tak co je vám? Ježišmarja, tak to vole, to je prohlídka metra, nebo co to je? What the fuck? Jo. Pojďme, za 44 sekund si řekl jo. Jo. Čau, brácho, ty nemáš na chleba ani za to, bávo. Dám ti na to, aby si se zavol právo. Trapnej jak slunečnice, to ti řekne i ta tvoje služebnice. Já žádnou služebnici ani nemám! Petr, kolím tě do dně, abys brečel jak ta tvoje hůl. Protože jsem hůl. Jo. Ty vole, když tam neotvíráš ani drčku, ty vole, do toho! To je nějaký hluchoněvej rap, ty vole! Budeš jezdit na koni, na koni, na koni. No dobře, klidně si na tom koni jako popojedu. Jdeš pořád strapnej, víc než mi, víc než mi. Ty vole, kluci, to ani nejde! Uvědom si, že chodit s holkou není jako hodit? Uvědom si, že chodit s holkou není jako hodit? Co? Připadáš si chytře, tak maximálně myslíš banálně. Ty vole, já to nechápu, what the fuck? Jo.
nebo co? Co? Jo, what the fuck? Kámo, co se to děje z nás? Kopu tě do kuličky. Ne, prosím tě, nadělová nadržko. Aby si viděl ty svoje nožičky. Chceš mi říct, že jsem trapný? Já nic říkat nemusím, kámo, právě. Právě já nic říkat nemusím, what the fuck. Ty tam chodíš s Kristýnou. Kristýnou. What the fuck? Já vůbec nechápu ten distrak, jako o čem to je. Ježiš, já budu tě za to, jak tam takhle křičíš! Je tam distrak? Distrak? Rozjebeme tě? Jak šelfis? What the fuck, ty vole, yes, kluci mě tam vzpomenuli, what the, a to jsem vůbec nevěděl. Rozjebu tě jako šéfy, what? Jedeme autem, what za tím ty, co jdeš pěšky. Jak tam neuděli nás, aby to jelo zase vodí? Pěšky. Co s váma kurva děcka je? Co to s váma jako děje? Jste normální? Já už to nechápu, já nechápu. Já nevím, no. Takže no, když se vám toto video líbilo, sám vám dát like, odběr a tak dále, zatím se s váma jako že loučím a... Já už na ty songy kašlu, ty vole, to už je fakt divný. What the fuck? Said it, I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side all day with my niggas, and I ain't going in. That's on with my nigga.